Ahoj, zdravím tě, já jsem Lenka, výtvarnice, fotografka, učitelka a je mi velkou ctí se stát součástí tohle projektu Online Challenge, protože díky němu může vzniknout workshop, na kterém tě mimo jiné naučím jedno kouzlo a to je malování nebo kreslení světlem. Dobře, až takové kouzlo to není, je to fotografická technika, která se nazývá luminografie a díky ní si můžeš svět ve tmě vymalovat tak, jak se ti zlíbí. Může mít růžové keře, fialovou vodu, růžové stromy, může mít úplně jakékoliv barvy. A do toho můžeš také kreslit nebo malovat světelné objekty, které vlastně nebudou fyzicky před tebou existovat, ale budou existovat díky fotoaparátu. Takže se na tebe budu těšit na našem prvním setkání a měj hezké dny.